Pražské gymnázium Duhovka je zapojeno do projektu Dějepis Plus. Jak se věnovat tématu renesance badatelským způsobem, vám přiblíží Petr Sokol a jeho žáci. Když to řeknu jednoduše, tak přemýšlení o tom, jak my vytváříme dějiny, protože dějiny jsou vlastně nějaká konstrukce, která vzniká kolem nás. A my buď můžeme děti naučit vlastně nějaký příběh, kterým převyprávíme jakkoliv atraktivní formu a oni ho převypráví po nás, anebo je můžeme učit porozumět tomu, jak vlastně ten příběh vzniká, jak ty dějiny se vytvářejí, jak to, že existují třeba různé pohledy na nějakou událost, nebo jestli se můžeme z dějin nějak poučit, jak je možné, že někdo třeba historii využívá pro podporu nějakých svých politických zájmů. A věřím tomu, že pokud se děti naučí tohle, porozumět tomu, jak ta historie vzniká, jak fungují ta pravidla hry, tak budou vlastně připraveni se s tou historií potkávat jako v životě a nějakým způsobem kriticky vlastně ty informace o historii zpracovávat. Cílem dnešní hodiny je porozumět charakteru renesance, co vlastně v čem spočívala změna, kterou lidstvo prošlo v období renesance. Zkoušíme to na takovém jako pokusu, že vytvoříme vlastně nějakou grafickou zkratku renesance, vytvoříme logo renesance pro nějakou výstavu, abychom ho mohli vytvořit, tak zkusíme porozumět tomu vlastně, co renesance byla z nějakých textů, které ji definují. Podíváme se například tří renesančních osobností a to nám vytvoří vlastně nějaký základ na to potom promýšlení do takové jako grafické zkratky, kterou může být třeba logo nebo něco jiného. A to je vlastně jako vlastně tam to zkusit vyjádřit, v čem spočívá podstata té změny v období renesance. Představte si, že nějaké muzeum ve Florencii pořádá výstavu a ta výstava má být na téma renesance. A na tu výstavu vyhlásí soutěž, aby bylo zpracováno logo toho pojmu renesance. To znamená, aby vznikla nějaká jako grafická zkratka toho, co je renesance. Tak jo, tady je zadání. Prosím, pročtěte a přinesu vám podklad pro první krok. Když napíšete nový pohled na člověka, tak abychom o tom pak mohli přemýšlet, jak to tak jako říct vlastně, v čem je nový, jo? V čem je podstata toho nového pohledu. Jo? Tohle je jako jinak dobrý. Ne? Badatelsky by se měl dělat podle mě všechny dějiny, jako, tak to je prostě způsob práce, kdy jako ve středu je ten žák, který pracuje. A i ty nejstarší dějiny nabízejí prostě řadu příležitostí klást si nějaké otázky, na které třeba není jednoznačná odpověď. Já nepočítám, že vznikne prostě tady 10 stejných log renesance, každý vlastně jako vyjádří prostě nějak jako graficky tam jako tu svoji představu, ale měla by víc nějakého společného základu. Ale vlastně nějaké otázky složité, které si můžeme klást, tak se můžou klást na veškeré jako dějiny. No. Mně přijde, že ta badatelská výuka mě víc zaujala než ta normální na základní škole, kde jsem chodila, protože tam jsme měli učebnice a tak dále a vlastně jsme se učili podle té učebnice, ale tady pan učitel třeba rád něco trochu pozmění, vlastně nemáme učebnice, máme podle toho, co on má naplánované. Bylo to docela zajímavé, jo, jako relativně zábavné na to, že je to dějepis. Je taková dvojice autorů, která to přirovnává k tomu, že i dneska prožíváme něco jako v renesanci, že se ta doba hrozně jako zrychlila a někdo prostě je z toho zmatený, někdo je rád, někdo je nešťastný. Když jenom vlastně se dozví nějaký příběh, tak budou znát jeden příběh, který můžou interpretovat, můžou znát spoustu detailů, ale nebudou vědět vlastně, jak nakládat s tou historií jako takovou. Takže věřím, že vlastně rozvíjet děti historické myšlení jim pomáhá vlastně orientovat se v tom budoucím životě a věřím, že to je potom předmět, který je vlastně užitečný pro všechny lidi v té třídě, nejenom pro ty, kteří mají zájem třeba o dějiny, protože to prostě baví jako jejich záliba. Moc vám děkuju za hodinu i to, že jste byli trpěliví a zvládli to tady.